Jak využít psychologii v marketingu? Těchto 5 triků si zapamatujte. Za prvý, scarcity neboli nedostatek. Zbývá vám v kalendáři místo jen pro jednoho klienta, nebo vám na skladě zbývá jen pár kusů nějakého zboží? Zmiňte to ve svých textech a uvidíte, že se o ně okamžitě zvýší zájem. Za druhý, urgency neboli naléhavost. Vyprší vaše výhodná nabídka už za pár hodin? Pokud ano, zákazníci budou jednat rychleji. Za třetí, social proof neboli sociální důkaz. Pamatujte si, že to, co o svém produktu nebo službě řeknete vy, jakožto podnikatelé, je reklama. To, co o nich řeknou zákazníci, je pravda. Pracujte proto s recenzemi a referencemi. Za čtvrtý, obsahový marketing. Nejdřív lidem předejte nějakou hodnotu skrze váš obsah a až pak něco očekávejte. No a za páté, autenticita. Vaší největší konkurenční výhodou je právě to, že nikdo jiný není stejný jako vy. Tak se nebojte vyjádřit své názory a být online sami sebou. Prodáte toho tak určitě více. A sledujte mě pro více tipů.